to bych ho chtěl zbušit, ale strašně moc. Já ho zbuším. Míro, doufám, že vysvíte vodu. Tělocvičňák. Tělocvičník. Musí být si že jste čtvrtáci. Nechce odborně vyšetřit. Na to tady nikdo nestačíme. Neblbý mi rozum, ale. Tohle to kluci bude za sebou. Hele, co blbý? Neblbý, to je, pak někdo bude myslet, neblbý. Tohle to kluci dělali tak do druhé třídy. Vy jste pozdržený někteří z vás. Hele, ty jsi pozdržený, tohle to kluci dělají tak do druhé třídy. Hoďte tam, to jsou ty. Já? Ne, Bůh svatý. Jak to jsem ne, kluci mějte rozum. Poslouchej, já jsem chtěl jako dělat na ono.